Hi guys, moje jméno je Matěj a já vás vítám u, ne let's play, ale u tutoriálu, jak si stáhnout Minecraft minihry. Tady, jak si můžete povšimnout, je to opravdu jednoduché, stažení trvá asi jenom 15 sekund, 20, opravdu to je moc rychle a já vám ukážu můj nejrychlejší způsob, který jsem ještě nikdy nenatočil. Tak jdeme se s tím společně podělit. Jako první si zapněte Google, jedno jestli máte Mozilla Forzu, Google, prostě internet. Na internetu si napište tady www.stcraf.cz, na něm máte jak se připojit a když tady dáte o serveru a dáte jak se připojit, když na to klikněte, tak tady je postupy, ale vy se nemusíte dělat. Vy si dejte normálně tady, budete mít pro stažení, klikněte zde, když na to kliknete, tak hnedka vás to přesměruje tady na ulož to, kde budete mít tady ten server, nejnovější díl 1.8. Když dáte tady stáhnout, tak buď to se můžete tady přihlásit, jestli jste na ulož to přihlášení, a jestli ne, tak stačí jenom tady dát jenom, co je tady napsaný, tady na té obrazovce, což já to mám napsaný z k m t, až to budete mít tak tady o toho obsaný, dáte stáhnout, vám se to tady bude stahovat, pak na to klikněte, až se vám to tady někde bude, víte co, já vám to udělám, já to pro vás udělám. Dáte tady stáhnout, ono se to bude stahovat, vidíte, trvá to tady opravdu málo, 7 sekund, už to hnedka budu mít stáhlý. No, tady máme ještě nepotvrzený, vidíte 0 sekund, teďka to chvilku trvá. Uvidíte, už to máte, budete to mít, myslím, tady na ploše, jestli ne, tak normálně klikněte tady na to. Ono se vám to bude otevírat, ten soubor. A jak se vám otevře, což nebude chvilku trvat. Až se mě otevře tento soubor, tak se otvírej, sakra. Nevím, proč se to nechce otevřít. Helej, dělej, sakra, je doba. Tak a když se vám Minecraft už spustí, tak ho budete mít takhle, to tady budete mít a vy uděláte jenom následující. Napíšete si tady svoje jméno, jak se chcete jmenovat třeba v minihrách, a tak prostě ve hře. Ale pozor, nesmí tam být třeba tady to. No, já nevím. Kristýna, na mezera, pozor, tady nesmí být mezery, to absolutně ne. Nesmí tady hlavně být nic s kapslokem, což je teda velký S, znamená, kapslok znamená, aby nebyly prostě takovýhle písmena, ale aby byly normálně takovýhle. Až to budete splňovat, tak bacha na to, ještě nesmíte mít víc než 16 písmen. Maximum, jestli budete mít víc než 16 písmenný jméno, takže třeba Josef a no Adolf Hitler Salat, Josef Adolf Hitler Salat, což je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, prostě tak se vám napíše, že to je neplatný. A když to budete splňovat, tak když si napíšete teda vaše hesla a všechno, když to budete splňovat, no a když se vám to zase nesplní,
ten váš účet, tak buď to jméno už má někdo zadaný, jako z těch lidí už má třeba někdo to jméno zadaný, anebo tam něco máte špatně. Takže já se teďka si dám na svůj účet, pak dáte jednoduše save username, tady to, a když ho chcete smazat, tak tady to. Až to budete to mít uložený, tak dáte play, pak si vám našle tady to, což tady máte Shignam Nevs, nový něco, Minecraft nový, tady to nejnovější díl si můžete kouknout a nějaký krávinky, ale vás zajímá jenom tady to dole, což máte tady, vidíte, můžete si přepnout nový profil, edit profil, welcome board matching 107, odhlásit se a bla bla bla, a vy tady dáte jenom play. Pak se vám to bude instalovat, což bude u vás to teda nebude chvilka. Instalace trvá tak 2 minuty. Nicméně. No a až budete mít instalaci, tak se vám to bude načítat. Jako mě. No, spustí se vám prostě tady do. A když to budete mít v malém okně, tak nezoufejte. Protože se vám to dá do velký, můžete si to nastavit do většího. Vidíte, je to opravdu, mám tady Minecraft, tady máte jazyky, prostě čeština, prostě tady můžete dát možnosti, hudba, zvuky, prostě tady je hra jednoho hráče, hra více hráčů. A když tady dáte hra více hráčů a chcete hrát minihry a tak něco, tak vám teďka ukážu jeden dobrý server, který se jmenuje Survival Games, což je pro mě úplně skvělý, kde máte minihru Hunger Games, Survival Games, Night and Seek, Annihilation, Bed Wars a Building Battle. No, tady ty minihry. Jak si uděláte, když vy si dáte tady hra více hráčů, tak tady nebudete mít nic. A vy musíte udělat následující. Tady klikněte na kolonku přidat server. Ale vy přitom si musíte teda tady na internetu napsat stránku, která se jmenuje Survival Games. Když se to napíšete, tak by se vám asi mělo vyhledat chat. Jo, takže když si to napíšete, tak tady musíte mít survivalgames.cz. Na to kliknete. Jo. A ono se vám načte taková stránka, tady ta. A vy právě musíte dát. Tady půjdete dolů a tady budete mít napsaný IP Play Survival Games. Takže vy uděláte následující. Dáte taken to, skopíru, taken uděláte, klikněte na to pravým tlačítkem a dáte kopírovat. Nebo to můžete skopírovat Ctrl+C. Když to dáte, půjdete zpátky na Minecraft. Promiňte, že taken mluvím. Tady jenom dáte adresa serveru a dáte Ctrl+V. Když to dáte, tak se vám samo automaticky udělá tady to. A tady si to můžete pojmenovat, jak chcete. Třeba tak, dáte pak hotovo. A vidíte, už to tady fakt je. Vidíte, tady je to pojmenovaný. A když si teda na to půjdete, tak se vám bude dělat tady to a vy musíte dát tady to tady to, register a musíte napsat třeba, nevím, Honza 68 a když to napíšete znova Honza 68, tak se vám to udělá, když se vám tam napíše username bla bla bla. No, tak mě to už vykoplo. Prostě, když to budete mít poprvé, tak tam prostě musíte tam napsat register. No, tady to vidíte, třeba autíčko 48
mezera autíčko 48, pak dáte Enter, což potvrdíte. No, prostě dáte to a budete tam ve hře a pak dáte jenom 3 tečky, ale já vám to teda ukážu. Dáte tady to. Jo, počkat, já vlastně nemůžu, protože já hraju úplně na jiném serveru. Takže vy uděláte ještě jednou teda následující. Zapněte si Minecraft. Dáte si tam tamto. Teď jsem to sfailnul. Teď jsem dal velký file. No takže teď si teda zapnete Survival Games. Napíšete tady to Regi Star mezera Hulk 124. A když to napíšete znova, tak se vám objeví tady to a vám se to pak vy musíte udělat tady to, co se vám jakoby uložilo a musíte počkat 29 sekund. Až počkáte 29 sekund, tak uděláte následující. Já vám to hned ukážu. Už jenom 20 sekund. Třináct sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 1. Tak vy uděláte tady to, login a napíšete Hulk 124. Když to napíšete, takhle Hulk 124, jak jste se předtím zaregistrovali jenom jednou, ne dvakrát, tak dáte Enter a vám se to už dá tady, dáte znovu a napíšete 3 tečky jednoduše. A pak se vám napíše otevřeno. Může skočit do portálu. Takže byste měli být někde tady, postavu byste měli být. Buď to se vám udělá normální postava Steven, anebo se vám udělá postava tady, jak mám teďka já. Sakra, já jsem se teďka nějakou bugnul, jak jsem se sem dostal. Dobrý. Tak už normálně půjdete do té vody. Jak si můžete povšimnout, tak vy máte vyhráno. Už jste opravdu na Survival Games mezi lidma. Opravdu už jste tady. Máte tam svůj nick. Já teďka jsem za nick. Jakýž nick? Já ani nevím, proč jsem tam něco dal. Jo, Denis 7894, prostě jsem tam něco naťukal, ale není to můj pravý nick, ten jsem si teďka tam dal jenom, aby jsem vám to ukázal. No takže když to dáte, tak tady, kde už máte vybrat server, tady máte už minihra Hunger Games, Survival, Annihilation, Night and Seek, Bedwars a Building Battle. Když dáte Hunger Games, tak to máte Survival Games i Hunger Games. Tak když máte vždycky, vám to tady ukážu, jak je tady to online SG 2.1, tak to SG znamená, že to je Survival Games, a když je tady HG, tak to znamená, že to je Hunger Games. Tady je všechno Survival Games a tady je Hunger Games. Pak tady máte Annihilation, což je podle mě asi nejhorší minihra, co tady může být, protože Annihilationy jsou neskutečně nudný. A pak tady máte Night and Seek, což už asi 3 měsíce nefunguje, nevím proč, ale prostě já jsem je hrál, jsou to takový, že se převlíkají za kostky, jestli to znáte. Prostě už to fakt nefunguje dlouho, já doufám, že to už brzo spravil. A pak tady máte Bedwars, což je podle mě nejlepší tady na tom. Normálně znáte to klasické ničení postelí a pak konečně Building Battle, což normálně se sem portnete a jste na Building Battle. A když se chcete odpojit jako z toho serveru a nevíte jak,
abyste nedávali to, tak normálně dáte T zase a dáte lobby. Dáte to, enter a zase vás to prdne na lobby. Prostě, když jste třeba tady, tak napíšete lobby, vždycky napíšete lobby při hrách. Vždycky, když napíšete L-O-B-B tvrdý I, tak vás to prostě portne sem. Když už tam nechcete hrát a nemusíte dávat tady to. No, pak tady máte nic, připravujeme nějakou novou minihru a pak tady máte shop. Tady, když kliknete na to zlatý jabko, že si chcete najíst, tak vidíte, že já mám 0 korun. Protože to není můj nick. A tady si už můžete kupovat. Vidíte, věci, všechno stojí tady 10 000, takže 10 drahý. Tady to je nová minihra, co připravuji Skywars. No, tady třeba Nightenčík. Prostě a zase lobby. A když chcete na lobby třeba 4, tak napíšete lobby poločka 4, ale máte to, jste už tady na lobby 4. Pak tady máte výběr lobby, což je taky, to si taky tady můžete vybírat lobby. Pak tady máte magické hodinky, což uděláte, že vypněte úplně všechny hráče, který tady jsou a jste tady jenom vy. A pak no a ty, co se připojí hnedka. A pak když je zase na ně kliknete právě tak, jsou zase tady všichni. Pak tady máte, jak si koupit VIP, to si koupíte VIP. Pak Swagger si koupíte, tady ty dvě jsou nakupování. A pak je nějaký menu, což je pet menu, head menu, prostě asi něco no, tady si můžete koupit. Prouze, prosangeme, no, prostě tak. To by asi bylo všechno. Doufám, že se vám video líbilo, že jsem vás trošku, že jsem vám aspoň udělal radost, jak si můžete hrát minihry, nebo si stáhnout jednoduše normální Minecraft. Pokud jo, dejte like, video můžete sdílet, komentovat, lajkovat, kanál můžete odebírat, kdo mě nezná, tak moje jméno je Matěj a chci tento kanál rozjet na plný čáře. A já se budu s vámi těšit u dalšího videa. Mějte se hezky, užívejte si dne a čau.